Teď přijde fotka s Patrikem Hartlem. Aha. To se znáte tak dlouho? No jo. To je nám kolik 20 třeba tady? No. To je olomoucký bohem, takhle jako bohem, no tak hlavou bohem, jo. A tohle je takovej bohnický fucker, no. Je dlouhodobé přátelství v pracovním vztahu výhodou, nebo to přináší nějaké nevýhody? Ne, to je výhodou. Helejte, my zase tak často nepracujeme spolu, jo. My jsme dělali kdysi spolu divadlo, pak Patrik šel do studia 2, já jsem byl hodně vázaný na divadlo v Celetné. Vlastně jsme spolu od té doby udělali jednu inscenaci toho Dostojevského, kterou hrajeme v Celetný, ale Patrik pak začal psát a ať už divadelní hry nebo knížky, takže my jsme se po dlouhé době sešli vlastně pracovně a to nám šlo, ale zase si říkám, nemusíme za každou cenu přátelství kontaminovat prací. Mm-hmm. Já mám s vámi ve filmu krátkou scénu, tak jsem právě byla u toho natáčení, ano. Kdy ten den jste točil od 4 od rána. Patrik Hartl po vás něco chtěl pořád dokola. Mám pocit, že to byla zrovna ta naše scéna. Byla, no, já už jsem byl úplně vygumovaný. Byl úplně vyřízený, no. Byl jste i vzteklej trochu. Já jsem jel už na autopilota. No. Bylo to vidět. A Patrik Hartl po 6. té scéně vám jenom něžně řekl, kočičko, myslím to bylo, že kočičko, tak po 7. to no, bude dobrý. No, já jsem ho si poslal do prdele, no. takhle to vypadá občas. No tak, když jsme přátelé, tak můžeme komunikovat tak jako rovně. Svižně. Kočičko, bude to posadné, už jdi do hajzlu. Kočičko. Tak jsme si rozuměli a... No. Já jsem vás taky ale viděla v představení právě Něžná je noc v divadle. Hmm. Kolik je ve vás něhy? Hodně. Hodně, že? Neuvědomoval jsem si to, dokud jsem nedržel ty děti v ruce. Svoje. Mm-hmm. A i cizí děti mám rád v ruce. Vůbec mám rád děti. No, hodně. Jo. Takže něhy ve vás je hodně? Ano. Asi víte, kdy ale vypustit i ty démony? Krakena? Který... Ježišmarja, hovada se snažím držet na úzdě, no. To jako... To není moc dobrý. To... A není to motor? No. K těm dobrým věcem moc ne, no. Mm-hmm. Jako, já musím dávat trošku pozor, protože mám v sobě věci, které... jsou trochu neslučitelný s takovým jako prostředním, klidným životem. Víte? No. Hezky řečeno. Takže když ho vypustíte, tak pak se mu nechce zpátky do řetězu. No jasně, no. To venčím svá zvířata a záleží pak na tom, která mi vyběhnou. No. Mají nějaká jména? Ano, mám. Mám pro ně jména, ale nechal bych si je s dovolením pro sebe. Dobře. Mě tenkrát napadlo, když jsem vás viděla při té scéně, že asi nebudete úplně Čech kvůli tomu temperamentu. A pak při přípravě jsem se dočetla, že maminka je Slovenka. Narozená v Trenčíně, ano. Vy jste ji s láskou popsal jako letící slovenskou sekeru. Už jsme zase u toho, prosím vás. Říkala mi, že ještě jednou to řeknu někde, že dostanu přes držku. Ano, ale řekla jsem to já. Dobře. Vy jste to neřekl. To je krásný a bylo to s láskou řečený. Samozřejmě to je s láskou. No. Jak se točí prostě a blíží se k vám. A... Já ji úplně vidím. No jo. Tak ale asi odtud víte, ne? Slovensko čarovné hrdé, mám ho rád. No, tam jsem strávil jako velký kus dětství. U prababičky, u babičky. Tam jsem měl velkou část rodiny, bohužel už ji nemám. Ale mám Slovensko strašně rád a rád se tam vracím. Vy momentálně hrajete na Shakespeareovských slavnostech. Rolí z těch posledních let máte za sebou nespočet. Můžeme zmínit Luďana z Mostu. Z novějších výrazných rolí je to třeba Pavel Landovský ve filmu Havel. Myslíte, že už máte za sebou osudovou roli? Myslím, že mám za sebou nejlepší natáčení. A to byl Most. Tomu se už nevyrovná nic. Tím jsem si dost jistý. I proto, že jsme tam byli tak dlouho, že to fakt bylo jako 3,5 měsíce života. A ta parta, nebo všechno to, co se tam dělo, to bylo pro mě neuvěřitelné. A neopakovatelné, pardon. No, takže to nejlepší natáčení za sebou mám. Tím neříkám, že ostatní natáčení jsou špatný, každý je jiný. A třeba s Patrikem mě to zrovna bavilo hodně. I díky klukům, se kterými jsem tam byl, to jsem říkal.
No, dá se roli... to dát do slov? Proč to bylo to nejlepší natáčení? Dá se... Samozřejmě vždycky to asi dělají ti lidi, ale pokud byste to mohl dát trochu to popsat? Co tam bylo za kouzlo? Co se v Mostě stalo? Co se v Mostě stalo? Já to blbě budu vysvětlovat. Prostě bylo to čaro. Jo? To jsem vám to jako nevysvětlil, že jo? Ale kombinace té látky Jana Prušinovského, toho, jaký on je, s kolegama typu Michala Isteňka, Škultétyho, Eriky Stárkový a do toho ten Zdeněk Godla, mm-hmm. jako skutečně svěží vítr. A pak ta parta okolo něj. Ta kombinace byla dost nepravděpodobná. A to, že jsme se jako sešli na jednom place, bylo, generovalo jako pozoruhodný momenty a ještě teda každý jeden z nich, je to taková parta výtečníků, jo. A ten Miloš, ten umělecký jménem, mm-hmm. teda Cyril Drozda, Miloš Černoušek, tak ten taky, no, každý tam měl takovou jako specifickou barvu, tak svébytný originál a ten Honza to uměl dát nějak dohromady a ještě to vypadalo spíš často jako setkání lidí ráno a tam jsou nějaký kamery, ale ono se to jako dělalo mm-hmm. nějak lehce. Že se to dělo? Ono to nebyla jako dřina. Jak se říká, že ty dobrý věci musí být dřina, to není pravda. Není to pravda. Když vidím zpívat Elvise, tak to není dřina.